Policie, je tady někdo? Policie, je tady někdo? Policie! Nechcete si toho psa, pojďte za námi. Máte zajištěný to zvíře? Dobrý den. Tak. Co tady děláte? Vegetujete. Ale tohle asi není váš dům. Tak jak tady můžete být ubytováni, když to není váš dům? Jak můžete někomu vstoupit do toho domu, když není váš? Tady můžeme být. Tady rozhodně být nemůžete. Z jakého titulu můžete tady být? Jste máte nějaké povolení od majitele nebo? Ne. No, tak. Tak jak tady můžete být? Tak mám tam vysvětlit. No to já čekám, jak mě to vysvětlíte. Já jsem vám řekl své. Neoprávněně užíváte cizí věc. Teďka si pobalíte věci, pobalíte si partnerku, všechny věci, a ten objekt opustíte, ano? A tady prostě být nemůžete, jo? Takže my vám samozřejmě potom doporučíme nějaký krizový centra nebo něco takového, ale tady určitě dneska nocovat nebudete. Dallas, střed 30. Držte si to zvíře. Tak pomaličku kolem nás půjdete ven. Tak. Máte nějaký doklady? Já to udělal, já. Dobrý, tak nám prokážete totožnost. Střed 01:30, echo a pečer na místě teď.